Vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové. My jsme si rozdělili tento čas na jednotlivé rezorty tak, abychom mohli konfrontovat ministry s jejich výsledky. A když mluvím o výsledcích, tak tím nemám na mysli to, jak říkal pan premiér, že určili koordinátora pro digitální ekonomiku nebo ICT, že sestavili dokument, že máme projekt, že připravují sázení stromu, jak tady zaznělo, že se o něčem mluví a tak dále. Zkrátka to, co se v dané oblasti udělalo a co se promítlo do praxe, takže to můžou ocenit jednotliví lidé. Já se budu konkrétně věnovat oblasti justice, kterou považuji za velmi důležitou, a to už z toho důvodu, že podle průzkumu veřejného mínění, který dělá organizace CVVM, tak 90% lidí považuje za důležité téma korupce a boj proti hospodářské kriminalitě. Je to největší podíl ze všech těch témat, která se v daném průzkumu zkoumala. Proto vidíme, že tedy lidé považují tato témata za důležitá a ona spadají do rezortu spravedlnosti a myslím si, že bychom měli konfrontovat, jakým způsobem vláda postupuje v rezortu spravedlnosti při řešení těchto témat. My samozřejmě předkládáme naši alternativu, transparentní justice v řádném čase. Budeme spouštět projekt karty soudce, ačkoliv jsme v opozici a nemáme k ruce 500 úředníků jako ministerstvo financí, tak si to děláme tak říkajíc na koleni, ale s nadšením. No a samozřejmě se taky inspirujeme v zahraničních státech, jako je Nizozemsko, Rakousko, Finsko, Dánsko, kde jim ta justice funguje podstatně lépe než u nás. Všichni víme, a vláda si to dala i do svého programového prohlášení, že je potřeba řešit lobbying a whistleblowing, ačkoliv to bylo v legislativním plánu vlády na předchozí rok, nikoliv na tento rok, ale na předchozí rok, tak vláda tyto dva zásadní zákony nepředložila. Předseda vlády Andrej Babiš tady vystupoval a říkal, jak je důležité, abychom tyto zákony měli, ale bohužel vláda tyto návrhy nepředložila. To je objektivní výsledek, bylo to zahrnuto v legislativním plánu na rok 2018 s termínem v prosinci minulého roku a doteďka tady ten zákon nemáme. My jako opozice se snažíme dělat maximum v těch protikorupčních věcech. Jak víte, máme tady komisi k OKD, která bude finišovat tyto prázdniny, takže zveřejní výsledky. Taky jsme podali, jak nás pan premiér vyzval, trestní oznámení v kauze Čezu, kde nás investice do elektrárny ve Varně stála 8,5 miliardy korun. Předložili jsme vlastní návrh zákona ke státnímu zastupitelství, aby konečně jsme odpolitizovali státní zástupce. Bohužel vláda to má pouze v mezirezortním připomínkovém řízení a ten slíbený termín, že půjde ten zákon na vládu v červnu, se téměř jistě nestihne. Stejně tak máme zpracován návrh k transparentnímu výběru soudců. A co považuji za úplně nejdůležitější a o co bychom se měli snažit napříč politickým spektrem, je zaměřit se na kvalitu soudního rozhodování a kvalitu práce státních zástupců, tak, aby nedocházelo k případům, jako je dnešní případ Davida Ráta, že po dlouhé době od roku 2012, v roce 2019, za 7 let, tady máme rozsudek v důsledku toho, že se ta věc pinkala tam a zpátky mezi městským soudem a Vrchňákem, krajským soudem a Vrchňákem. Takže ten systém kvality je něco, kde se neodpracovalo za těch 5 let, kdy ANO sedí na ministerstvu spravedlnosti, ani čárka. Opakované vracení případů, délky řízení, které nejsou řešeny, zejména u těch politicky exponovaných případů. To si myslím, že je velký problém a tady bychom se opravdu měli inspirovat například z toho Nizozemska, kde už vědí, co s tím dělat. Další příklad, co bychom my udělali, kdybychom měli v gesci rezort spravedlnosti, tak je digitalizace. Už jenom proto, aby šéfové soudu měli data o tom, jak funguje jejich soud, kteří soudci si vedou dobře a kteří soudci si nevedou dobře, a aby byli schopni při výběru nových šéfů soudů členové výběrových komisí jmenovaní ministerstvem hodnotit, jestli ten člověk vůbec je připraven představit projekt pro ten daný soud na základě dat či nikoliv. Dneska se to tímto způsobem nevybírá, dneska si to vybírá pouze ten předseda nadřízeného soudu a ministerstvo v podstatě je ve vleku, těch krajských soudů a žádným způsobem se neodráží na kvalitě výběru nových šéfů soudů a soudců. Ten vliv je tam minimální. Dokonce jsem slyšel historky o tom, že když je někdo vybírán do soudu, tak ho lidi z ministerstva ani nevidí do té doby, dokud nejde na hrad pro jmenovací dekret. Další oblast, kterou považuji za prioritní a kterou ministerstvo vůbec neřeší, tak je požadavek na snížení recidivy. Máme tady obrovskou recidivu 70%, znamená to, že daňoví poplatníci musí platit přibližně 400 000 Kč ročně za každého vězně, který se tam vrátí do toho vězení. To rozhodně není jednoduchá věc, ale na příkladu domácího vězení se ukazuje, že zkrátka ministerstvo tady nekoná. Jak je možné, že jsme dali desítky milionů korun do systému, který má na starosti pouze 100 lidí v domácím vězení? Absolutně nevyužitý potenciál, možnosti ušetřit veřejné prostředky v době, kdy nám věznice praskají ve všech. Správně. Děkuji. Tak, já jsem moc rád, že mě posloucháte, kolegové, já se toho neuvěřitelně vážím. Samozřejmě je tady i apel na zjednodušení systému. Paní ministryně to vykopla nepříliš zdařilým výrokem, asi po 2 dnech ve funkci, že bychom měli zrušit celou jednu soudní úroveň, ale od té doby se to bohužel nevydiskutovalo. Já si myslím, že ta příčina je naprosto zjevná, proč to soudnictví nám nefunguje. Vidíme, že už tam máme 4. ministryni za 2 roky fungování té vlády. Ten rezort je v absolutním chaosu, opravdu se tam střídají ministři jako na orloji. Teď to skončilo tak, že tam pan premiér dal poradkyni prezidenta paní Benešovou, která řekla, že teda pro jistotu vlastně ani nic moc dělat nebude, že teda jako připraví ty zákony pro svýho nástupce. Teď, když jsme si stěžovali, že nechtěla podpořit tu naší úzkou novelu zákona o státním zástupitelství, tak přišla s vlastní širší novelou, která teda ale nebude před prázdninami, ta bude odložena, dokonce původně měla platit až pro příští volební období. Tak samozřejmě to je naprosto absurdní. Máme tady i problémy, kde ministerstvo nekoná, třeba v oblasti rozvodu, ve snaze humanizovat to řízení tak, aby všechny rozvody tady v České republice nekončily před soudem a aby nebylo normální se soudit o děti. Máme tady stokrát omílané problémy v oblasti střetu zájmu, kde je Ministerstvo spravedlnosti tím gesčním orgánem. Takže základní problém je ten chaos. Ty výsledky za tu dobu jsou, pokud opravdu vezmeme jako výsledek nikoli to, že se o něčem mluví, ale to, že se zákon schválil, dotáhl do konce a to opatření se realizovalo v praxi a ideálně už byl naměřen průkazný pozitivní dopad, tak ty výsledky v rezortu spravedlnosti opravdu nejsou. Podíváme se na znalce a tlumočníky, ty máme ve finálním stádiu, kam je vláda dotáhla za tu svoji dobu svého působení, možná, že ani pro ně nemá většinu v Poslanecké sněmovně. Už jsem mluvil o legislativním plánu vlády, že nejsou plněny věci, které v něm jsou a že se dokonce reálně ty plány vlády nepromítají do toho legislativního plánu vlády. Že v legislativním plánu vlády najdeme z velké části pouze evropskou legislativu. Já jsem se díval na aktuální výsledky, co se podařilo dosáhnout a v zásadě jsme tady měli jeden drobnější návrh, kde bylo zavedeno maření spravedlnosti jako nová skutková podstata trestného činu. A podařilo se tady dosáhnout novely insolvenčního zákona, která ale vznikla zejména na půdě Poslanecké sněmovny. Takže výsledky, které by opravdu vzešly z ministerstva a nebyly to implementace evropských právních předpisů, lze spočítat na prstech jedné ruky. Já jsem chtěl ocenit, aspoň, že paní ministryně začala konečně jednat s těmi zájmovými skupinami, s aktéry, s protikorupčními neziskovkami a že ustoupila od těch nejhorších bodů toho návrhu, na které my jsme upozorňovali. To znamená to, že by měla být účinnost až v roce 2022 způsobu obsazování výběrových komisí. To by zejména mělo být v gesci nejvyššího státního zástupce, který je zodpovědný za soustavu státního zastupitelství, ale stále tam zůstávají problémy typu, že je plánována velmi rychlá obměna těch státních zástupců už po 2, respektive 3 letech. To znamená, pokud se objeví nějaký člověk, který to nebude s justicí myslet dobře, tak tu soustavu bude moct velmi rychle ovládnout. Považuji toto za rizikové a i zde apelujeme, aby paní ministryně provedla úpravy toho svého návrhu. Velké selhání v oblasti nebo v rezortu justice sledujeme v digitalizaci. Já jsem předseda podvýboru pro digitalizaci justice a připravoval se velký projekt ve spolupráci se soudy zakázka na digitalizaci insolvenčního rejstříku tak, aby existoval skutečně elektronický spis. Ta zakázka byla velmi rozsáhlá, já jsem až kritizoval, jak byla rozsáhlá, ale teď byla v podstatě zrušena a bude se začínat znovu. Doporučuji vám, abyste promluvili s těmi soudci, kteří se podíleli na její přípravě a kteří jsou velmi zklamáni z toho, že ministerstvo teda všechno bude připravovat odznova, což znamená, že do konce volebního období se neudělá nic. Protože ta zakázka se nestihne ani připravit, natož aby se stihla vysoutěžit a promítnout do praxe. To považuji za opravdu velký problém. Další bod už tady byl zmíněn, za 7., to je zablokování krajské příslušnosti exekutorů. Připravili jsme zde konkrétní návrh, bohužel to ministerstvo zablokovalo, v tomto případě i ve spolupráci s některými lidmi z opozice a nepředložilo do Poslanecké sněmovny žádný vlastní návrh. To znamená nejenom, že jsme těm 8 000 lidem neposkytli konkrétní řešení jejich problémů s výjimkou drobné změny insolvencí, ale my jsme ani respektive vláda nepředložila ani ten svůj vlastní návrh do Poslanecké sněmovny. To znamená, kdybychom to měli hodnotit, to, jak se blížíme k výsledku na škále 0 až 100%, tak jsme na nějakých 20–30% maximálně. A lidi chtějí ty výsledky, lidi nechtějí jenom dílčí zprávy o postupu v legislativním procesu. O tom jsem hluboce přesvědčen. Pokud jde o transparenci, tak si myslím, že tam nejvíc vypovídá o tom, že paní ministryně neustále nebo stále tají tu analýzu o trestních stíháních a možnostech si je objednat tady v České republice. Myslím si, že ze strany ministryně spravedlnosti je to opravdu nehoráznost. A pokud jde o dodržování ústavy České republiky, na kterou tady všichni přísaháme, přísahá na ní i prezident republiky, tak jsem velmi překvapen tím, že vláda se aktivně nestaví proti tomu, že prezident republiky odmítl jmenovat ministra, kterého navrhla. Jednoznačně. To není případ jako pan Poche, kde byly 2 možné návrhy, ale v tomto případě šel jednoznačný návrh a ústava, myslím, že to je nějaký článek 74, tak říká, že pokud předseda vlády navrhne, tak prezident toho ministra odvolá. V tomto případě odvolání bylo navrženo, ministr odvolán nebyl. A jakým způsobem se vláda postavila aktivně pro to, aby hájila ústavu České republiky, to jsme zatím neslyšeli. Takže ani v této oblasti, která se týká rezortu spravedlnosti, ta vláda výsledku nedosahuje. Já se domnívám, že je opravdu potřeba řešit to, aby ten rezort byl obsazen někým důvěryhodným, kdo bude mít ochotu řešit ty problémy, které se v justici nastřádaly, protože ačkoliv teď se protestuje hodně za nezávislost justice a je to dobře, že lidem leží na srdci ta hodnota nezávislosti justice, tak pořád je potřeba, aby ten rezort se vyvíjel, aby se přizpůsoboval aktuálním potřebám, abychom zkvalitňovali služby v rezortu justice pro občany, zrychlovali řízení, snižovali počet ležáků na těch soudech, řízení, která jsou tam 3 a více let v rezortu justice a vracejí se tam a zpátky. Tohoto se bohužel neděje a proto já musím konstatovat, že tato vláda naši důvěru nemá, a to ani v rezortu spravedlnosti. Tak, to byl předseda Pirátů Jakub Michálek.